šavle bez ostří. Barman, Jakube, nevadí ti, že se ptám já? Vadí právě. Přesná teplota rozhoduje. Je, ve vaší práci nahnědlo. Známe se tak, že si tykáme? Ano. Já už vím, to je konec, já zase... Jsi hudebník? Ano. Mm-hmm. Ano? Aha, tak já už zase nevím, to pojď. Ale já vím. Incognito.cz. V středu o 21.50 na Jojke.